Dobrý den, rádi bychom vám na naší prodejně Kulavíše chtěli představit nové kolo Trek Marlin. Tento model z řady 29 palcových kol Gary Fisher Collection jasně definuje, kudy se ubírá směr horské cyklistiky, zvláště pak v kategorii hardtailu. A jedním z důkazů je tento model Marlin, který se těší ještě větší oblibě, než tomu byl u 26 palcové verze pod stejným označením. A byť se jedná o jeden z prvních modelů, upřednej mu nezůstaly žádné z předností, které z kol od Gary Fishera učinily kult. Samozřejmostí je tedy již zmíněný rám z materiálu Alpha Gold Aluminium, který naleznete na mnohem vyšších modelech a jehož geometrie nedá spát výrobcům ostatních značek a spolu s geometrií Vidlitz G2 náleží k hlavním zbraním všech modelů 29. Manévrovatelnost Vidlitz G2, která spočívá v předsazení o 51 mm, je uchvatná a jezdce si okamžitě získá. Kolo nejvíce ocení každý hobby cyklista, jenž bude uchvácen všemi výhodami velkých kol a určitě zde stojí za to si je připomenout. Ač se jedná o vpravdě jednoduché a logické důvody, že větší kola se s nás potýkají s nástrahami terénu, až Gary Fisher věčně přemýšlející o tom, jak znovu a znovu vylepšit jízdní vlastnosti horských kol, u jejich zrodu stál, se rozhodl světu ukázat v praxi, že velká kola nerovnosti s nás překonávají díky většímu nájezdovému úhlu a zvyšují tak užitek z jízdy, že setrvačnost těchto větších kol vám dodá na rychlosti, že větší styčná plocha větších kol zajistí lepší přilnavost v zatáčkách a zlepší trakci v prudkých výjezdech a zároveň eliminuje bouření do bahna a písku. A také, že díky nižšímu těžišti je kolo stabilnější. Tyto všechny výhody vám tedy přinesou i větší komfort. Komponentové osazení šité na míru všem, kdo propadli rekreačnímu ježdění a cyklovýletu, je zde v zastoupení Vidlice Saturn s jí zmíněnou specifickou geometrií a možností uzamykání. A dále pak osvědčené značky Bontrager, jež pod záštitou koncernu Trek lpí na funkčním a kvalitním zpracování všech komponentů. Zde jsou to tedy zapletená kola, sedlovka, řídítka a představec. Pohon a řadící soustava je zastoupena značkou Shimano a SRAM s rozsahem převodů 3x8 a okrocení rychlosti a bezpečnost vaší jízdy. Zde budou pečovat mechanické kotoučové brzdy Tektro. Gary Fisher svými 29-palcovými koly objevil novou dimenzi, do které se dřív nahlíželo s povzdálí a s nedůvěrou a do které nyní vstupuje celý cyklistický svět. A aby se tedy dostalo opravdu na každého, je pro rok 2012 nabídka ještě pestřejší a jedním z oblíbených zástupců této dynamické kategorie je i model Marlin, poděl do stříbrného lesku s šablonami a logem koncernu Trek.